Ahoj, já vás všechny zdravím a vítám u dnešního videa. Dneska doplníme nehty mamce. Já jsem zase všechny věci pobalila a přivezla to k ní a v rámci naší masopustní návštěvy jsme rovnou udělali i nechtíky. Zároveň jsem dělala nehty i tetě, která se je jinak dělá sama. Tady vám někde hodím fotku, ať se na to můžete podívat. Byla z nich nadšená, ona právě všechno se naučila tady podle mě z YouTube. Má ty nehty moc hezký, sama si je dělá prostě pěkný, ale chtěla to jednou vidět i naživo a zažít, takže jsem mi udělala i já už mám se sundávám materiál, tentokrát mám, myslím, Jumbo frézu z Aglie a přestože ji mám už spoustu let, tak aktuálně je to fréza, která mi prostě brousí ten materiál úplně nejlíp. A to, jak jsem měla, nebo mám teda tu od značky Ulka, tak ta se mi zdá, že prostě už nebrousí tak dobře, že po nějakých třeba 3 měsících používání, což asi je standardní doba, prostě už nefunguje tak dobře. Tak, odstranila jsem odchlipy, viděli jste, jak to vypadá teda z pohledu z boku, mamce rostou nechtíky trošku dolů, ale nic hroznýho. Skorigujeme to právě tím, že nechty nejdříve budou vlastně doplňovat a pak až zkracovat. Tím se nám ten nechtík rovnou automaticky i zvedne. Pomerančovým dřívkem jsem nadzvedla kůžičku a teď pilníčkem o hrubosti 180 zmatním ten přírodní nehet. Přejedu i po tom materiálu, ať mám ten povrch hezky hladký, protože budu potom modelovat gelem a tam je prostě důležitý, abych toho pilování už potom neměla v závěru tolik, takže když budu modelovat rovnou nebo doplňovat teda povrch, který je rovnou hezký a sjednocený, tak se mi to bude prostě dělat líp a i ten výsledek bude mnohem hezčí. Zároveň tam, kde ještě nějaký materiál zůstal, tak se to snažím trošku snížit, aby tam nebyl žádný velký skok jakoby z toho odrostu, tam, kde byl vlastně ten odchlip na ten materiál, takže jsem to tak jako prostě celý trošku skorigovala a upravila a teď už si beru frézu s modrým označením na kůžičky, je to diamantový plamínek. Myslím si, že ten je značky Ulka. S těma plamínkama jsem pořád jako spokojená, akorát ta fréza prostě na ten materiál mě, a nebo ne jako, že zklamala, to asi ne, ale myslela jsem si, že vydrží jako díl ostrá, protože, jak říkám, třeba ta Jumbo fréza z Aglie vydržela už kolik let a je fakt úplně úžasná pořád, ale zase musím brát v potaz, že je tam opravdu diametrální rozdíl v ceně, protože ta fréza z Aglie stojí snad litr. Ale opravdu ji používám už tak dlouho, že si myslím, že za ty prachy i stojí a abych si ji snad koupila znova určitě. Kůžičky teda upravuju v jednom směru, v druhém směru, tak jak jsem zvykla, zhruba na nějakých 20 000 otáček a pak už všechno ostřihám opatrně mýma oblíbenýma štipkama od Stalexu. Asi si budu muset koupit nový, tyhle už zase jsou trošku takový jetý, nebo jsem přemýšlela, že bych si je možná nechala nebo zkusila nechat nabrousit, tak uvidím, promyslím to. Po odstřihání kůžiček všechno pořádně očistím, já na to používám čistý izopropyl, zatím jsem nenašla nic lepšího, různý cleaner a tak jsou taky fajn, ale ten izopropyl je fakt taková jistota, že je to opravdu čistý alkohol. Takhle ještě jednou ukážu ten nechtík z boku, s čím vlastně pracujeme, na čem budeme pracovat, co budeme korigovat a tak. No a teď už si beru nail prep a ty nechtíky vysuším. Pak si beru bázi, kterou zapracovávám zvlášť takhle štětečkem. Používám nadále Hype Base od Misteru Milano, hodně mi vyhovuje, svědčí o tom i to, že ta lahvička bude za chvíličku úplně prázdná. A to mám doma tak měsíc, nebo doma v salonu. Já furt jsem zvykla říkat doma, i když ten salon už 2 roky mám, sakra. Používám ji měsíc vlastně a už bude prázdná. No. Takže to jsem zapracovala do nechtu, vytvrdila a teď si beru stavební gel v lahvičce, s kterým budu ten head stavět. Já tady používám Matrix Gel od Platinum, který je původně určený, nebo teda jakoby je myšlený jako jednofázový, to znamená, že by se pod něho nemusela dávat báze, ale mě nedrží na těch ženských. Mě prostě bez báze na těch ženských nedrží. Jakmile se dá báze, tak je to v pořádku všechno, ale jakmile se báze nedá, tak to prostě nedrží. Takže jsem to rozpracovala a takhle to vypadá teda po namodelování, po vytvrzení, kde vlastně ten nechtík o zhruba půlku toho volného okraje budu zkracovat a tím pádem se mi hezky ten tvar vyrovná nebo spíš ten růst dolů tak jako skoriguje. Tou frézou na materiál to zase všechno zkrátím, tak jako vždycky a teď už si beru zase pilníček a pilníčkem vypiluju přirozený oválky. Dělám ty nechty tenoučký, úplně dopřirozena, vlastně jako dostracena přechodem u kůžiček, kdy vlastně já kolem těch kůžiček pak už vůbec nepiluju. Piluju akorát od apexu ke špičce, abych tam vyrovnala ten povrch, ale kolem kůžičky vůbec nejedu. Z toho byla moje teta, když to viděla vlastně, tak z toho byla úplně hotová, že jak je to možné, že u těch kůžiček vůbec nepiluju, že tam ona vlastně piluje vždycky jako úplně nejvíc a pak si dodrbe ty kůžičky a není to tak jako ono. Takže jsem jí vysvětlila pár věcí, ukázala tipy, triky, jak vlastně dosáhnout toho, aby to nemusela dělat, nebo aby respektive prostě
měla ten povrch jako rovnou hezčí a nemusela tam zajíždět tím pilníčkem, tak měla radost. Pak jsem to podbrousila, tady zase vidíte ten skorigovaný tvar. Já se nesnažím o nějakou vyloženě moderní modeláž, kdyby ano, tak bych ještě musela tu špičku trošku víc přizvednout. My pořád jdeme v těch salonních tvarech, tam stačí, když je to takhle, kdy vlastně při pohledu z boku ta špička toho nehtu je stejně vysoko jako v podstatě bod vzrůstu jakoby u kůžičky, u toho proximálního valu. Všechno jsem potom vyhladila bufrem a očistila zase tím izopropylem. Ještě jednou ukazuju tvar, jaký krásný máme i ze spoda, takhle jak je to tenoučký, přirozený a půjdeme zdobit. Mamka si vybrala inspiraci, která je prostě taková jako i docela neobvyklá pro ní. A celkově to, že si vybrala vůbec nějaký nehty, jako měla dopředu vymyšlený, je docela úspěch. Takže já začínám barvičkou Amy z Nechtomanie, kterou natřu na celý nechtík. Nemusím to dotahovat dokonale až ke kůžičce, ani ke špičce, ani do stran, protože po vytvrzení si beru barvičku Neon Pink a jdeme s ní ty nehty dozdobit ještě. Nejdřív namaluju právě takovouhle jako čáru kolem dokola toho nehtu, tou růžovou barvičkou. Někde to, nebo takhle, nemusí to být úplně symetrický úplně všude, protože na tom teďko nezáleží, takže když to někde budete mít širší a někde tenčí, je to jedno. Teďkon to na tom nestojí, teď je to v podstatě fuk, nemusí to být nějak perfektní a pak si beru ombré štětec a tím ombré štětcem takhle vytáhnu z kraje té barvy jakoby doprostřed tu barvičku jako dostracena, aby to tam vytvořilo právě hezký přechod. Tohleto by šlo udělat, nebo já jsem původně přemýšlela, že bych to udělala i tak, že bych dala nejdřív tu neonovou barvičku na celý nehet, jako hned na bázi, a pak bych to nahoru domodelovala vlastně nějakým třpitivým gelem. Stejně jako jsem to dělala u Janči v minulém videu, kde jsem vlastně chtěla vytvořit jak kdyby to mléčný ombre, ale nenašla jsem žádný takhle třpitivý gelík, který bych mamce chtěla dát, takže jsme to udělali tímhle způsobem a ve výsledku je to zajímavý, je to zase něco úplně jiného a obě jsme se shodli, že nám to připomíná dračí ovoce. Vůbec nevím, proč vlastně, ve výsledku asi tím, jak je to růžový dokola a světlejší jako v prostředku, nevím, prostě nám to oběma připomíná dračí ovoce. I Kika, když se přišla na ty nechtíky podívat, tak první, co říkala, že to vypadá jako dračí ovoce, takže asi jo, očividně. Všechno už to jenom zatopuju, dávám topkou tu trošku větší vrstvu a pak budu nechtík, myslím, i otáčet vzhůru nohama, aby se mi ten povrch trošku vyrovnal. Na to je lepší použít nějaký hustější topkout, já měla řídky od Mistero Milano, ale taky jsem to s ním zvládla. 2 minuty vytvrdím v lampě a když ty nechty trošku vychladnou z té lampy, to je hodně důležité, je potřeba počkat, až vychladnou, tak ještě dělám jako závěrečnou úpravu pilníkem, kdy volný okraj ještě jednou přepiluju, aby bylo všechno hezky jako rovný, ostrý a tak. Neměla jsem tady olejíček, takže máme takhle jenom bez olejíčku závěrečný videjka, ale co říkáte? Jak se vám to líbí? Je to zase něco úplně jiného, že? Neobvyklý, ale já jsem s tím jako spokojená, líbí se mi to, modeláž je hezká, tvary jsou taky moc hezký, zdobení je zajímavý, takže proč ne? Tak se těším zase příště. Ahoj!